Rok 2024 v Domě kultury zahájí vsetínská kapela Dareband. Koncert nazvaný Vítání nového roku s Darebandem se uskuteční v sobotu 6. ledna od 19 hodin ve Velkém sále. Uskupení v čele s kapelníkem a autorem Jiřím Darebou Václavíkem si na zahajovací koncert roku pozvalo vzácného hosta. Tentokrát je jim folková harmonikářka, písničkářka, textařka a autorka Saša Neklíčková. Diváci se mohou těšit na staré skladby. Kapela slibuje také nové písničky. Má-li se charakterizovat tvorba Darebandu, nelze říci, že se jedná o folklor. Slíše jde o písničky inspirované tradicí valašských hudců a muzik a tradičními písničkami. Jednoduché zpěvné melodie jsou opatřeny texty veskrze popisujícími někdy těžký, někdy veselý život. Předprodej na vítání nového roku je zahájen, vstupenky jsou k dostání na webu.dekvsetin.cz nebo na pokladně Kina Vatra.